Vítej v Igráčkově pohádkovém světě. Pohodlně se usaď nebo zachumlej do peřin a vpluj s námi do pohádky. Tři klíče. Bylo nebylo, za 9 horami a 9 lesy moudře vládla kněžna Kateřina. Společnicí jí byla věrná kobylka Klára, která jí vždy dobře poradila. Kobylka totiž uměla mluvit a Kateřině byla cennou oporou. Často spolu vyráželi na projížďku krajem. Kobylka Klára byla zapřežená v krásném kočáře a Kateřina se pohodlně vezla. Jednoho dne dojeli do sousedního kraje a zjistili, že zdejší cesty jsou samá díra, omítky na domech neopravené, dvorky nezametené, zahrádky nevypleté, úroda nesklizená. Podivili se, kde všichni jsou. Jeli dál, až dojeli ke královskému zámku, který vypadal opuštěný a prázdný. Kateřina se zvědavě vydala na jeho prohlídku, ale nedokázala se dostat dovnitř. Brána byla zavřená na 3 pevné závory a zamčená 3 těžkými zámky, bronzovým, stříbrným a zlatým. Kateřina se zamyslela, kdo tu bránu mohl zamknout? Musím ho najít a získat od něj ty 3 klíče. Šla zpět za svou kobylkou a řekla jí, co zjistila. Klárka si odfrkla a povídá, myslím, že klíče má zlý čaroděj, který si kdysi dávno chtěl vzít princeznu Helenu. Ta však dala přednost zdejšímu králi Jindřichovi. Nyní už mají dospělého syna Jana, který nedávno převzal králování po svém otci. Říká se, že se mu panování moc nedaří. Určitě v tom má prsty závistivý čaroděj. Musíme za ním. Hned se vydali na cestu do Čarodějova hradu. Klárka věděla, že čaroděj musí každý den v pravé poledne trávit hodinu v kouzelné skleněné kouli, aby obnovil svou čarodějnou sílu. Byl tedy v tuto dobu nejzranitelnější. Toho museli využít. Když přijeli do Čarodějova hradu, právě odbíjelo 12 hodin. Klárka zařechtala. Kateřino, vypřáhni mě z kočáru, honem běž do temného sklepení. Tam najdeš schovanou truhlu a v truhle spoustu klíčů. Vyber mezi nimi zlatý, stříbrný a bronzový klíč. Rychle je vezmi a spěchej za mnou, já se zatím postarám o čaroděje. Kateřina spěchala do sklepení pro klíče. Kobylka Klára klusala do zarostlé zahrady, kde se nalézala skleněná koule, ve které právě čaroděj čerpal svou magickou sílu. V průhledné kouli seděl čaroděj se zavřenýma očima a mumlal kouzelné zaříkávání. Záloval ho modrý dým. Klárka neváhala a kopytem udeřila do skleněné koule, aby ji rozbila. Ale jedno kopnutí nestačilo. Na kouli se objevila pouze malá prasklina. Modrý kouř sfialověl a čaroděj vytřeštil oči na Klárku. Ta se nezalekla a kopytem udeřila podruhé. Avšak ani druhé kopnutí nestačilo. Fialový kouř zčernal a v kouli se začalo blýskat jasnými modrými blesky. Čaroděj se marně snažil dostat ven z koule. Klárka kopla kopytem po třetí a v tu chvíli se s mohutým zahřněním a jasným světlem koule roztříštila na 1000 střepů, kouř se rozplynul a čaroděj s posledním zoufalým výkřikem zmizel. Kateřina se v tu chvíli vracela se 3 klíči a honem běžela ke své kobylce, jestli se jí něco nestalo. Klárka ale vesele zařechtala. Zlý čaroděj je pryč, už se ho nemusíme bát. Jedem zachránit království prince Jana. Když přijeli k zamčené bráně, Kateřina odemkla 3 zámky,
Tři závory se zvedly a Kateřina s Klárkou mohli s kočárem vjet na nádvoří zámku. Tam potkali zmateného Jana. Co se to děje, jako bych se probudil z dlouhého snu, ve kterém jsem bloudil a něco hledal a stále jsem nevěděl, co? Byl jsi očarován zlým čarodějem. Ten už ale zmizel a ty jsi zbaven zakletí. Musíme teď spolu dát do pořádku celé tohle království, vysvětlovala mu trpělivě Kateřina. Mladý král Jan se jí moc líbil. A Janovi se líbila Kateřina. Obdivoval její odvahu a odhodlání. Poddaní se doslechli o osvobození mladého krále a začali se vracet do svých domovů. V Janově království se začalo lidem dařit. Ulice byly čisté, domy opravené, úroda sklizená a všude jste mohli vidět veselé a šťastné lidi. Zanedlouho se konala velkolepá svatba Jana a Kateřiny. Vládli spolu svorně oběma královstvím a jejich podaní je měli rádi. A na zlého čaroděje si už nikdy nikdo nevzpomněl. Líbila se ti Igráčkova pohádka? Další nalezneš na www.pohádkaigráček.cz.